Zájemná poloha přímek, rovnoběžky různoběžky kolmé přímky cvičení 3 C. Přečteme si zadání. Narysujte přímky A, B, C, tak, aby platilo. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B a přímka C je různoběžná s přímkou A. Přímka C je různoběžná s přímkou B. Průsečíky těchto přímek, označte KL. No tak tohle je dost složité. Tady se bez náčrtku neobejdu. Tak, přímky tak, aby platilo. Takže nejdříve tohle. Narýsuji dvě rovnoběžné přímky. Přímku A, přímku B. A přímka C má být různoběžná jak s přímkou A, tak s přímkou B to vypadá, že jde takhle šikmo klidně. Výborně, taky to. Je to tak? Průsečíky těchto přímek označte K, L. No ale není tady napsáno, kde má který bod ležet, takže tento průsečík přímek C a B označím K, průsečík přímek C a A označím L. Tak, teď už to vypadá trošku lépe. Ten zápis vypadá strašidelně složitě, takže jdeme na tu konstrukci. Začneme těmi rovnoběžkami. Tak třeba až tady, na ty body. Ty jsou fantastické, ty mě pomáhají rýsovat rovnoběžky. Tohle je moc vysoko, takhle. Tak, když něco narýsuji, snažím se to i hned popsat. Takže toto je přímka A, toto je přímka B. No a nyní tu přímku C, která je různoběžná s oběma přímkami. Tak, přímka C. No a ty dva body. Tak, v náčrtku jsem to pojmenoval takhle, tak to budu dodržovat výborně. No a na závěr zápis. Tak, tady to trošku přeskočím abych to... No, zapíšu tam to, co jsme měli rýsovat. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Přímka C je různoběžná s přímkou A. A přímka C je různoběžná s přímkou B. Takový jednoduchý zápis. Náčrtek, konstrukce zápis. No ale vidíte, že když tohle to vypadá velice těžce, že ten náčrtek nám to jako zlehčí a potom v konstrukci si můžeme být daleko jistější a můžeme to narýsovat hned na poprvé a krásně. Myslím, že se nám to povedlo. Tak, ať, tak vám držím palce, ať se to povede i vám.